Herečka Jana Šulcová je upoutaná na vozíku. Jaké jsou její vyhlídky na uzdravení? Británie jásá. Princ William a vévodkyně Kate čekají druhého potomka. Životní dilema Petra Jandy. Zvítězí jeho čtyři dcery nebo kapela Olympic? Dobrý večer, pondělní VIP zprávy jsou tu. Vítejte ve světě showbiznesu. Zpěvák Olympiku Petr Janda má čtyři dcery. Dvě dospělé, Martu a Elišku, a dvě úplně malé, Anešku a Rozárku. Takže holky zcela určují Petrův životní rytmus. Je to stálý boj o čas mezi rodinou a kapelou. No, takhle vypadá život rockera, když si pořídí rodinu. Petr Janda nemá na odpočinek prý vůbec čas. Kytaru totiž nosí všude sebou a v hlavě má neustále plno nápadů. Ale nežije pouze hudbou. Hodně času věnuje také svým dvěma nejmladším dcerám. Ty mu prý dávají pěkně zabrat. Oni jsou hodně živí, ale jsou hodní. Nemůžu si stěžovat, jsou takový kamarádský, rádi si hrajou, umějí se hrát i bez nás. Pětiletou Anešku Petr pomalu zasvěcuje do světa hudby. Už teď prý zvládá základy na kytaru a stejné základy dostane i o 3 roky mladší Rozárka. Petr jim ale chce ukázat i další možnosti. Třeba je dobrý umět hrát tenis, to je prostě taková příjemná hra, která člověku vydrží až do smrti. Pak je asi dobrý na něco umět aspoň trošku hrát. Kytaru, piano. Prostě je třeba nějak je připravit do života tak, aby i v tom volném čase neříkali tohle neumím, tamto neumím, tohle jsem nikdy nedělal a tak, že? Tak je dobrý všechno umět trošku. Petr je otcem také 21-leté Elišky a 40-leté Marty. Že by si na stará kolena pořídili ještě syna, nepřichází prý v úvahu. Občas manželka má takový tužby, ale já to většinou už hodím přes palubu, už se mi nechce. Rocker se nám pochlubil také nejnovějším oceněním, které mu prý udělalo nesmírnou radost. Stal jsem se nositelem nejúspěšnějšího skladatele za rok 2013. Je to cena čistě matematická, vypočte se, kolikrát se hrály moje písničky v rádiu, v televizi, na živých koncertech. A to se spočítá, z toho vždycky vyleze ten nejúspěšnější autor. Jak jste si mohli všimnout, program má Petr Janda pěkně nabitý. Všechno ale s přehledem zvládá, tak ať mu to i nadále šlape. Adéla Jandová, Prima FTV. Kanadské Toronto je teď hlavním městem světového filmu. Na Mezinárodním filmovém festivalu se odehraje 143 světových premiér. A tak na každém kroku můžete potkat největší současné hvězdy stříbrného plátna. Některé se na tu slávu oholily. Dohola, jiné se naopak nechali zarůst plnovousem a Bill Murray, no ten tomu doslova nasadil korunu. Hlavní hvězdou začátku festivalu se stal herec Bill Murray, kterému byl na počest jeho komediálního talentu věnován celý festivalový den. Promítaly se všechny jeho dosavadní filmy, včetně premiéry nejnovějšího snímku St. Vincent. Okay, it's just a kind of an odd thing. Je to zvláštní pocit, ale myslím si, že kdybych nebyl v tom novém filmu, tak by po mně dnešní festivalový den nepojmenovali. Každopádně je to od nich hezké. Bill Murray po Torontu chodil v papírové korunce a šerpě a Kevin Costner zase v plnovousu a slunečních brýlích. Místo postavy ze svého nového filmu Black and White, který se zabývá otázkou rasismu, tak spíše připomínal trosečníka. Ten film mi nějakým způsobem pomohl jako člověku. Myslím, že to může pomoct i dalším lidem, kteří znejistí, když se mluví o rasismu. S oholenou hlavou a falešným tetováním kvůli filmu, který právě teď natáčí, dorazil do Toronta i James Franco. Na rozdíl od své poslední návštěvy festivalu v italských Benátkách, kde novou image způsobil pořádný rozruch, si ale tentokrát nechal na hlavě čepici. Problém byl, že v Benátkách se nemluvilo o ničem jiném než o mé oholené hlavě a nikdo se nezajímal o film The Sound and the Fury, který teď promujeme. Proto mám teď na hlavě tohle. Festival si nenechali ujít ani další hvězdy jako Denzel Washington, Amanda Seyfried nebo Ben Stiller. A to ještě není 39. mezinárodní filmový festival v zemi Javorového listu ani v polovině. Andrá Košťálová, Prima FTV. I dnes bude Top Star magazín plný novinek ze showbiznesu. Můžete se těšit na exkluzivní rozhovor s Božkem Šípkem o práci v Číně a také o bývalé manželce Leoně Machálkové. A také se dozvíte, jak zvládá Lucie Bílá odchod svého syna Filipa z domu. Prozradili, jaké výhody a nevýhody toto rozhodnutí má. Co dnes dělá Miloš Zapletal? Za co by měnil soutěž krásy Miss České republiky? To si rozhodně nenechejte ujít. Top Star magazín začíná tady na Primě ve 21.30.
Legenda skupiny Queen Freddie Mercury by už v těchto dnech oslavil 68. narozeniny. Jeho fanoušci po celém světě si slavného zpěváka i celou kapelu připomínají právě v den jeho narozenin. A navíc výtěžek z akcí s názvem Freddie for a Day, tedy Staň se na den Freddie, putují na boj s nemocí AIDS. Do celosvětové akce se zapojila i Praha. Letos uběhne už 23 let od smrti Freddieho Mercuryho, ale jak on sám kdysi zpíval, show must go on. Jeho hity žijí dodnes. A nejen hity, i jeho odkaz. V den jeho 68. narozenin si lidé připomněli slavného zpěváka. Zahrál revival Queenie a samozřejmě nechyběly knírky. Paradoxně, byť Freddie ten knírek nosil asi jenom 5 let, možná 6, tak se to stalo takovou charakteristikou tohle rockovýho zpěváka. Fanoušci si v rámci akce Freddie for a Day knírky à la Freddie nalepují. Celý je to taková iluze, že jo, to, co děláme, je to hudební divadlo a my vlastně se snažíme přes charakteristiku té jejich muziky se vlastně dostat k tomu divákovi, aby měl pocit, že vnímá stejnou energii, kterou mohl vnímat, když byl na koncertě Queen. Don't Stop Me Now je jako opravdu věc, která vždycky zvedne každýho ze židle a v tom pozitivním slova smyslu. No, jinak samozřejmě funguje Radio Gaga, I Want to Break Free, We Are the Champions. Freddie for a Day, tedy Staň se na den Freddiem, se nekonal jenom v Česku. Po celém světě se jí ve stejný den účastnili 10 000 lidí. Bára Hlaváčková, Prima FTV. Modelka a nejkrásnější žena světa roku 2006, Taťána Kuchařová, na sobě pořád pracuje. Není rozhodně modelka kost a kůže a vypadá stále výborně. Navíc se nám rozhodla jít příkladem, milé dámy, a vyzkoušela si, jaké to je proběhnout Prahou společně s tisícovkami běžců. Vůbec poprvé dostala Taťána Kuchařová odvahu zkusit uběhnout maraton. No maraton, trať na 5 kilometrů. Přípravu i tak nepodcenila a pořádně trénovala. Občas jsem šla běhat, trénovala jsem posilovně, ale tak nárazově, takže uvidíme. No. Já to běžím pro radost. Ráda bych trhla svůj osobní rekord, tak uvidíme, co se povede dneska. Modelka startovala společně s volejbalistkami Kiki a Maky. Počasí nebylo na běh úplně ideální, velké dusno a vlhko Taťáně neudělalo dobře. Když přiběhla do cíle, bylo vidět, že do běhu dala maximum. Bylo to drsný, bylo to fakt tvrdý, na 3. kilometru trošku krize. My jsme to napálili na začátku a pak půlce jsem fakt už nemohla, jak jsme dali trošku chůzy, ale já ten rekord se prostě trhnul, tak jsem strašně ráda, protože jsem chtěla dát svůj osobák, to se povedlo, takže teď jdu umřít. Taťána je ale velká sportovkyně a cvičí téměř denně. No, když někam naletím a mám opravdu čas, tak se snažím skoro každý den. Ale obměňuji to. Někdy jdu tancovat s Honzou Onderem, někdy jdu běhat, někdy jdu do posilovny se svým trenérem nebo s přítelem. Mě to fakt baví, mě to dělá dobře. Žádná kost a kůže Táňa rozhodně není. Ráda jí a to je nám velmi sympatické, že dámy? Já jsem prostě Čechoslovák, já mám ráda ty český a slovenský jídla. A nějak si nežinýruju, prostě jdu si zacvičit a pak si klidně dám fakt svíčkovou, když na ní mám u babičky chuť. Lenka Špilarová, Prima FTV. V britské královské rodině se bude zase slavit. Princ William a vévodkyně Kate čekají druhého potomka. Ale pozor, Kate trpí stejnými nevolnostmi jako při prvním těhotenství a musela zrušit dokonce i svůj nejbližší program. Tak hodně štěstí. Měsíce spekulací a nepotvrzených zpráv dneska objasnila oficiální zpráva. Princ William a Kate opravdu budou mít další dítě. Vévodkyně z Cambridge je těhotná. Zpráva hned obletěla svět, je tématem číslo 1 na internetových serverech. Kate prý trpí stejnými nevolnostmi jako během prvního těhotenství, proto se neobjeví po boku prince Williama na plánované akci v Oxfordu. Jejich královské výsosti vévoda a vévodkyně z Cambridge s potěšením oznamují, že vévodkyně z Cambridge čeká své druhé dítě. Královna a členové obou rodin jsou zprávou nadšeni. Stejně jako u jejího prvního těhotenství vévodkyně trpí hyperemesis gravidarum. Její královská výsost už nebude doprovázet vévodu z Cambridge na jejich plánované cestě v Oxfordu. Vévodkyně z Cambridge se léčí v Kensingtonském paláci. Kate se cítí dobře, ale posledních pár dnů, možná týden, bylo složitých. Jsme ale samozřejmě nesmírně nadšeni. Je to skvělá zpráva a já doufám, že si věci uklidní a Kate se bude cítit lépe. Vévodovi a vévodkyni
Cambridge se hrnou gratulace. Mezi prvními byl britský premiér David Cameron. Jsem nadšený z té šťastné zprávy, že vévoda a vévodkyně čekají druhé dítě. Královský pár má ročního syna George. První narozeniny oslavil 22. července. Jestli bude mít George bratříčka nebo sestřičku, to se zatím neví. Bára Hlaváčková, Prima FTV. Na pochodu proti rakovině prsu v pražských Klánovicích se objevila také herečka Jana Šulcová, která se po náhlé operaci kyčlí poprvé objevila na veřejnosti. Hvězda filmu S tebou mě baví svět byla na akci na invalidním vozíku, protože jí nohy po operaci stále ještě bolí. My jsme se Jany Šulcové na její zdravotní stav zeptali. Herečka Jana Šulcová měla v posledních letech se zdravím jen trápení. Kvůli problémům se štítnou žlázou musela podstoupit operaci oka a teď se přidali i kyčle. Poslední týden v srpnu si musela kvůli strašným bolestem zavolat sanitku. Ve Střešovické nemocnici šla okamžitě pod skalpel, který přinesl úlevu. Střešovická nemocnice je prostě úžasná, špičkový chirurgové, ale to nejdůležitější, strašně milí sestry. Herečka teď intenzivně rehabilituje pomocí speciálních cviků. Já jsem byla na rehabilitačním centru a já jsem se ptala, jak je to tam je a oni mi řekli jako tvrdý soustředění před olympiádou. Bez té rehabilitace to nejde. Příšerná bolest kříži a kyčly naštěstí už ustoupila. Přesto však herečce s pohybem na vozíku musela pomáhat dcera Rozálie. Bolí to, nebolí, ale na tohle jsem si netroufla, protože nebudu tu nohu zbytečně namáhat. Herečka by ráda zpátky do práce už za týden. Na jeviště se chce vrátit v představení Velký holky nepláčou. Vozík by měl snad už zůstat doma. Na jeviště už půjdete přímo po svých nebo budete mít ještě nějakou podporu? Já myslím, že po svých a pokud to nepůjde, tak asi si vezmu Hulku. Návrat na prkna plánuje Jana Šulcová 15. září a my jí přejeme především hladkou rekonvalescenci. Karolína Hošek, Prima FTV. A ještě tu mám tři zajímavé tipy na dnešní večer. Nejdříve oblíbený seriál Cesty domů, pak magazín ze světa celebrit Topstar magazín a pak pořádná porce zábavy s partičkou. Bavte se!